Troškoce se mi líbí, je to tady moc hezký. Jmenuji se Kamilka Kašperová v místě a líbí se mi tady moc. Mně se líbí bez toho, co se hrajeme a malujeme. Tady je hřiště, tady je taky starý barák, tady je Kamily barák. No, to už se stavěly ty zděny. Jo, já nikoho znám. Rejzová. To je Šíl, vedle je Špil. Tady ten, Rej, no. A jaký měla ten cop jako vedle no. Vlastně. To se taky do naléžky. To je taky před výborem tady ještě, to byl ten plot, to šli ze Sena, byli někdy. Ne, to už tam je krátěnka. To už tam. Ale ten po straně bych řekla možná. Ten po straně já. Z toho stromu tam zbyl jenom pahel. No, tak to je všechno. Vy jste byli hezký. Thank you.
Chtěl bych všechny přivítat na naší pouti tradiční už. Počasí se nám vydařilo a jestli jste četli program, tak na programu jako první máme pasování našich předškoláků, což by zasloužilo potlesk našim předškolákům. Zatíry už nastanou, rádi honky přestanou. Máma mi nezabalila, mňam, dobrou svačinu. Nejsem ještě rádným žákem, ale už jsem předškolákem. Tak těším do školy, na děti a úkoly. I na paní učitelku už půjdeme za chvilenku. Dobrý den, naschle. Málkově, se pořád něco děje, to je správný.
ona schválně. Thank you.
prostě krásný sport, ale něco stojí. A proto jsme rádi, že nás obec Málkov podporuje. Je to levný, potřebuji.